Čau, já vás zdravím. Chci vám ukázat něco, co jsem našel po několika letech. Nevím, jak je to dlouho, ale sbíral jsem to snad z každého krámu. Tyhle knížky, pamatujete si je? Měl to vždycky každý obchodák. Lidl ne vlastně. Penny, Billa, Tesco to taky dělalo. Vždycky jste nakoupili za nějakou sumu jste nakoupili a u poklady vám dali ty kartičky a pak jste je tam lepili. No, to je z Penny. Já tady mám někde víc, já jsem to sbíral z každého krámu. Pak se to ve škole měnilo, to, co jsem neměl, jsem dával to. Napište mi do komentářů, jestli jste to sbírali taky. Čau.